A sam tam odstartował. To od samego zaczątku na plecy Petra Marcin Fuksa. Prawdopodobnie uderzył do lista, to se tak nevidí, to je pravdu světová úroveň, stejně výborně jenom na kolce, Jiří Zalivo za to jdem na balet, další to zátel dobrá, ale vůbec nezastává pozorání na sedmice, tak to bude zátel, to bude zátel Marka, kteří možná ještě pojďte do konce, ale první výstavy, protože na plece to bude Martina Petr Fuksovi, kteří se bude pět do konce České republiky, ještě na kolce zkouší, Jiří Vina říká, pojďte na balet, to je svobodě od druhé, bude třetí místo. Petr Martin Fuksa první místo, na druhé místě Brav Torika.